Já si myslím, že studenti překlenou jazykovou bariéru poměrně rychle, protože všichni naši lektoři nejsou s jednou výjimkou, nejsou rusky mluvící. To znamená, student si musí od první chvíle, kdy přijde do kurzu, zvykat na to, a pro některé to je opravdu obtížné, že s nimi lektor nemluví jinak než česky. Ale zároveň mu to pomáhá, protože rychleji začíná vnímat češtinu, rychleji v ní začíná komunikovat a myslím si, že během 14 dnů, 3 týdnů se v podstatě zvykne na to, že se s ním nekomunikuje jinak, než právě v českém jazyce. Takovou nejčastější metodou, kterou používáme, je metoda komunikativní, která vychází z běžného jazyka. Tak já osobně se snažím co nejvíc omezovat výkladové metody. Ty používám pouze vlastně v první fázi, kdy se studentům snažím vysvětlit nějakou novou látku. Jinak z těch výkladových metod upřednostňuji spíš diskuzi nebo dialog. Pro zpestření výuky zařazují naši učitelé do vyučování různé jazykové hry, kterými procvičují, upevňují a opakují jak gramatiku, tak lexikum. Studenti mají tyto aktivity velice rádi. Jedná se o různé deskové hry, bingo, pexeso, křížovky, domino. Занятия у нас очень разнообразные. Мы смотрим фильмы на чешском языке, разгадываем кроссворды, слушаем чешскую музыку. Я чувствую отдачу, и мне это нравится. Учителя се снажи, аби тен жак был активным чинителем те выуки. Не аби то был учитель, а жаци пузе сидели и послухали, але жаци власне творжи ту выуку. Темер денне наши выучуйци працуи с датапроекторем. Pracujeme s poslechem, s písničkami, s adaptovanými testy, s ukázkami z filmů z české provenience. K ním máme vypracovány vždy úkoly. Мне очень нравится, как проходит наше занятие. Они не очень формальные, но в то же время они проходят продуктивно. Co se týká překonávání kulturní bariéry nebo co se týká integrace a co se týká v podstatě té sociokulturní bariéry, která také někdy může vzniknout, tak se snažíme studenty zapojovat do normálního běžného života. Mají připravený plán mimoškolních aktivit, mimoškolních akcí, navštěvují kina, navštěvují divadla, navštěvují muzea. Lektoři se jim snaží věnovat i ve svém volném čase, to znamená, pořádají s nimi setkání i se svými kamarády, berou je třeba na besedy na vysoké školy. I učili my ne tylko český jazyk, no i českou literaturu, českou muziku, historii, rozvíjí politiku. Domnívám se, že Go Study má kvalitní pedagogický sbor, který se snaží, aby výuka spěla nejen k vytyčenému cíli, ale taky, aby studenti do školy chodili rádi. Уроки чешского проходят очень весело и забавно, но в то же время мы успеваем сделать все по программе, все пройти все учебники, потестироваться, попробовать себя, как будем поступать на университет, сдавать экзамены, и это все очень помогает. Všichni lektoři jsou členy společnosti, která sdružuje vyučující českého jazyka jako jazyka pro cizince. To znamená, že všichni lektoři jsou zváni na akce, které pořádá tato společnost, chodí na různé semináře, doplňují si vzdělání, chodí na metodické semináře, chodí na přednášky, to znamená, věnují tomu volný čas, věnují tomu soboty, neděle. To je nám dají se jméno tě testy, příměry kterých budou na samých examinách. Každý lektor je otevřený, ti studenti se na svého lektora mohou kdykoliv obrátit, pokud něčemu nerozumí, pokud mají nějaký problém. A samozřejmě existuje systém konzultačních hodin, ve kterých mohou studenti za lektory přijít a v podstatě ptát se jich na to, co jim není jasné, když se jim to vysvětlí. Že pokud třeba přišli s problémem nějakým, že mají takovouhle otázku nebo takovéhle téma, mají ho zpracovat, tak jsem vždycky říkal, přineste mi to zpracované, podíváme se na to, společně to probereme. A tak jsme vlastně ty jednotlivá témata, která mi přinášely, zpracovávali společně a to si myslím, že dost pomohlo.
Domnívám se, že většina našich studentů je velmi dobře jazykově vybavená, a to jak pro další život v České republice, tak pro studium na vysoké škole. Pedagogové dělají v tomto směru maximum. Každý učitel individuálně podbírá speciální metod, podchod, jak podejít k učeníku. Psychologicky i morálně. Snažíme se vždycky o to, aby ten lektor byl těm studentům co nejblíž. To znamená, aby jim dával nejenom tu češtinu, ale aby jim dával i určitou lásku k té zemi, ve které žije, aby jim dával i tu lásku k češtině, ale aby zároveň chápal i potřeby těch studentů, kteří přijíždějí.